se Josef Juračka. Narodil jsem se 14. prosince roku 1924 v Vojkovicích. V roce 1943, a to 1. února, jsem vstoupil tehdy do chemických a zbrojních závodů v Vojkovicích, kde jsem pracoval v pivoprovozu a na jiných pracovištích. V té době, to znamená v druhé půli v roce 1943, poprvní zde se rozhoukaly sirény, které ohlašovaly, že nad územím tehdejšího protektorátu, konkrétně nad územím Vojkovic, přelétávají nějaké cizí letadla. Vždy nejenom mne, i ostatní to velmi zrušovalo, protože šlo o něco, co jsme si tehdy ještě nedovedli představit. Že vlastně někdo se postavil proti Němcům, no a že se objevil, i když v letadlech nad naším územím. Převážně se jednalo o noční přelety. Ovšem, přišel rok 1944, no a tyto přelety cizích letadel se opakovaly častěji a častěji, zvláště pak v druhé půli roku 1944. Vzpomínám si na jeden z největších přeletů cizích letadel, no a konkrétně to byly americké bombardovací svazy, které tehdy letěly bombardovat rafinérie v Horním Slezsku, a to závody v Blehamu, rafinérie v Blehamru. Tehdy zde přelétávalo obrovské množství amerických bombardérů v vysokých výšcách v 28 členných formacích. No a šlo to tak nějak, bylo viditelné tyto letadla, stříbrné tečky ve velkých výškách, protože byla úplně jasná obloha, od obzoru po obzor, což bylo nepředstavitelné. Za těmito letadly se táhly čáry kondenzačních par, které za sebou nechávaly z horkých výfuků tyto stroje. Podotýkám, že to bylo 7. července 1944. To datum jsem si zapamatoval, protože jsem si ho dokonce poznačil do kalendáře. Což mě potom, jak dokážu dále, velmi pomohlo v určité orientaci. No, pokud bylo příznivé počasí a byla krásná viditelnost, tyto nálety a přelety se opakovaly často nad našimi hlavami. No a to konkrétně snad dvakrát do týdne. Až přišel 29. srpen 1944. Bylo tehdy úterý. No a tyto svazy, které zde přelétávaly, létaly tehdy taška z pravidelnosti pomaly i z něho řádu. Byl odhoukaný, sireny odhoukaly letecké nebezpečí 29. srpna 1944. No a my jsme museli všichni zaměstnanci povinně opustit závod. Snad nejzajímavější ze všech událostí, které následovaly, pokud se týkalo leteckých náletů, přeletů, byl právě srpen 1944, který později historici nazvali krvavým srpnem 1944, a to plným právem. Nikdo tenkrát nevěděl, co se odehraje přímo v našem kraji, v okolí Vojkovic. Psal se 29. srpen 1944. Znovu to datum opakuji. Na ten den si výborně pamatuji, protože tehdy jsem měl 20 let. Ráno jsme šli do práce, do zaměstnání normálně. Byla jasná obloha, bylo bezmračno. No a všichni zaměstnanci povedali, dnes brzo zase poletíme pryč, sireny nám odhoukají nálet. A skutečně, bylo asi 10 hodin, 20 minut,
kdy se rozezněly sirény jak v závodě, tak v Bojkovicích. No a za chvíli opustili jsme závod, no a všichni zaměstnanci, a za chvíli bylo slyšet temné dunění blížícího se těžkého bombardovacího svazu. Ovšem tenkrát, toho 29. srpna, jsem se nechtěl vzdálit nijak daleko od závodu, protože jsem si myslel, že pouze půjde o běžný přelet tohoto těžkého bombardovacího svazu, jak to bylo kolikrát v minulosti. Tak jsem přišel do naší zahrady, k domku číslo 93 v Bojkovicích, kde jsem si stoupil se svým tatínkem pod starou hrušeň. No a pozoroval jsem, jak se budou blížit americké bombardovací letadla. Jenomže od jihu, mezi tím, než jako letadla přiletěly, no a obyčejně se zde odhoukávalo letecké nebezpečí, když bombardovací svaz se nacházel v prostoru Nitry nebo Trnavy. No a když se bombardovací svaz se přiblížil nad naše území, mezi tím se trošku podmračilo nebe, objevily si beránky, takzvané komule, no a bylo slyšet temný hukot tohoto blížícího svazu, ale mezi tím bylo slyšet střelbu z leteckých kulometrů. Ovšem my jsme nevěděli, že tenkrát se jedná o letecký souboj, ale tento začalo signalizovat nízko přelétávající německé stíhačky, které, když jsme viděli kříže na jejich křídlech, černé kříže na jejich křídlech, tak jsme věděli, že půjde o letecký souboj. Znenadání se objevil na obzoru, a to směrem jižním, nad Krhovem, jeden hořící stroj, který přelétával směrem od Lokova, ovšem poměrně nízko nad obzorem, a z jeho vnitřního motoru, jo, ten bombardér každý měl 4 motory, jednalo se potom, jak jsme zjistili, o Boeingy B-17G, letající takzvané Superfortress, letající pevnosti. No a z něho ucházel černý kouř, spirálově se vlnil, no a neustále obletovali stíhačky a střílali do něj. Nevěděli jsme, kde spadne, věděli jsme, že se blíží jeho zánik. Přiletěl nad Krhov, udělal zatáčku nad Krhovem doprava, no a nízemko nad obzorem, jakoby chvilku se zastavil, no pak mu uletělo křídlo s hořícím motorem, letadlo udělalo zvrat, salto, no a dopadlo na zem, kde chvíli hořelo, z něho, jak jsem viděl, neviděli jsme, to bylo za obzorem, za horizontem, neviděli jsme, z něj, teda letadlo samotné na zemi jsem neviděl z mého postavení, ale viděl jsem, jak stoupá černý kouř. Asi za minutu, ovšem těžko dnes ten čas odhadnout, za kolik to bylo sekund, došlo k mohutné explozi tohoto stroje. Vyšel oblak, takový bílý oblak, jak když pár, no a obrovský zvonivý výbuch dokonal dílo zkázy. Mezitím však letecký souboj neúnavně pokračoval nestenčenou intenzitou, no a otočil, za chvíli se musel jít další dunivý výbuch, takový sice tlumený, ale přesto takový dost velké intenzity. Podíval jsem se za sebe směrem severozápadním a uviděl jsem hořící trosky padat tak nějak směrem na Přečkovice Rudice. No, hned v zápětí jsem napočítal 7 bílých padáčků, které vítr unášel směrem tehdy vál vítr, tak od jihu k severu částečně.
tak odnášel tyto padáky směrem na Rodimo v Petrůvku. No tehdy jsem nevěděl, co se vlastně odehrálo. Ovšem čekali jsme, než bude odhoukaný konec tohoto náletu, aby jsme se zase museli vrátit do fabriky, jak bylo nařízené, do té zbrojovky v Bojkovicích, jenomže přišlo 13 hodin, tehdy byl letní čas, hodinu, tehdy už byly hodiny posunuté dopředu. Bylo 13 hodin, úplně se obloha zatáhla a nad sebou jsem slyšel ojediněle se vracející letadla americká, které se vracely směrem na jih, na svoje základny. Při leteckém souboji jsem pozoroval, jak němečtí štíhači nalétávali poměrně nízko nad terénem. Pozoroval jsem 4 německé stíhače, kteří přiletěli údolím od zámku, poměrně v takové maličké kritické výšce a útočili kolmo nahoru na prolítající americké bombardéry. Přitom jsem si všiml, nevím, jestli to bylo střelba z amerických branících se strojů nebo z kulometů německých stíhačů nebo z jejich palubních děl, na protějším svahu, kde byly zorané pole, tak bylo vidět vždycky takové kosíry prachu, tak jak velký pokos po těch jednotlivých střelách, které kropily dost velké území. To dokazuje třeba některé rozstřílené střechy a dokonce i vrata od těchto některých střel. Jenomže tenkrát nebylo čas tomu věnovat, nějak se věnovat podrobnějším detailům celého toho souboje, protože všichni jsme byli vzrušení. No a potom, když vlastně byl odhoukaný konec náletu, když to všechno odeznělo, když se bombardéři vrátili nebo vraceli na své základy do jižní Itálie, tak se rozkřiklo, že u Krnova spadl a explodoval americký bombardér. Pochopitelně, podotýkám, že jsem měl tehdy 20 let, no a nevím, jestli pěšky nebo na kole, jsem se tam také vypravil. Mezitím jsem viděl, že tam směřovali houfy lidí, které se tam šli také podívat, co se vlastně stalo. Jenomže celé to místo nad Krhovem, ta trať se jmenuje Vápenice, kde dnes je postavený památník těmto padlým americkým letcům, kteří se zahynuli, tak bylo obstoupené 4 hlídkou německých vojáků, kteří tehdy byli to členové pohraniční stráže, kteří tehdy měli ubytovací lágr nebo ubytovnu přímo v Krhově naproti tohoto svahu, kde dopadl tento americký bombardér. Přestože to místo hlídali, hrozili střelbou, dokonce i poplašně několikrát vystřelili, jelikož lidé někteří byli neukázněni a jelikož tak to jejich sebeství šlo tak daleko, že hledali nějaké cennosti, anebo možná hodinky policích, nebo nevím, tak byli někdy tak dotěrní, že ti Němci museli skutečně tak nějak to místo tak nějak pohlídat. No přesto se nám podařilo tam nějak se dostat k samému místu přímo k tomu kráteru, které po sobě explodující bombardér zanechal. Byl to hrůzný pohled. Kráter, které po sobě, po výbuchu pohonných hmot, které tento stroj měl, když si představíme, že třeba, jak jsme se později dozvěděli, odhodil před svým pádem, kdy už hořící vlastně stroj Pyrot těžko ovládal, odhodili bomby nad Krhovem v lese Kruhy,
kde později jsme načítali 9 kráterů, 9 velkých kráterů a kus zdemolovaného lesa. No, tehdy jsme ještě nevěděli, že ten stroj měl 10 mužů posádky a že jeden z nich byl to druhý pilot Irving Delano Thompson, který se zachránil, předčasně na padáku vyskočil, no a dopadl v lese, ztratil hoty, kde vlastně tak nějak za nohu se napíchl za stehno na nějakou zlomenou větev modřinu, no a s tomu, vlastně s touto modřinu mu pomáhali tak nějak se dostat dolů dva občané Krhova. Byl to tehdy Josef Hrnčář, který byl tak starý jako já, ročník 1924, to znamená, že měl 20 let. A nějaký Wolf, taktéž mladý, nějaký pan Wolf, ovšem ten potom někam se po válce přestěhoval, jsem nezjistil o něm bližší žádné údaje. Tak tím mu pomáhali, já jsem se později dozvěděl k tomuto jedinému zachráněnému lesci z tohoto případu, tohoto krovského bombardéru, jestli tak můžeme nazývat, tak mu pomohli na zem. Ten odhodil od sebe, nebo jim daroval pistoli a sundal evidenční štítek, tak jak v Americe říkali, psí známku z krku, a daroval to těma dvěma chlapcům. Ovšem, než to všechno snažili si schovat, štítek zasunuli do kapsy. Je evidenční štítek, který byl nerezový. Jenomže ten moment, když tam přijeli další Němci na motocyklu, tyto chlapci stačili pistoli odkopnout, věděli, že vlastně tenkrát by se Němci měli, mohli jim krutě pomstit. Amerického letce zebrali Němci, no a odvězli je potom do Bojkovic. No a později do Slavičína, do posádky Wehrmachtu. No ale vraťme se přímo k tomu případu na to místo, na té Vápenice, kde skončil svůj poslední let tento americký bombardér. No tak přímo, kde explodoval tento stroj jeho pohonné hmoty, a když si představíme, že při svém startu každý tento stroj byl naplněný 25 000 litry vysokého oktanového benzínu, tak vlastně dokazují odborníci, že mu vlastně explodovaly tyto nádrže nebo pohonné hmoty, které přivodily jeho zkázu, jeho úplný zánik. U toho kráteru, kde dnes je vlastně na tom přesně místě stojí tento památník, který by později postavil těmto 9 americkým letcům, kteří zde zahynuli při této tragédii, při té havárii, tak pohled byl přímo na ten kráter hrůzný. Ležely tam hlavní trosky z tohoto bombardéru, i když hodně bylo rozmetané tímto explozí po celém okolí, tak přímo u toho kráteru, který byl asi 6 metrů hluboký, vytržené půda až na pevné skalní podloží, tak leželi dva mrtví letci, jeden z nich byl úplně nahý, měl nataženou ruku a druhý mu ležel oblečený, částečně popálený, na jeho ruce, tak to dělal dojem, jak kdyby se naposledy objímali. Dále od tohoto místa, tak asi 200 metrů, leželo dalších 7 mrtvých letců, kteří však byli popáleni, byli, dokonce jeden byl bez hlavy, kdy mu nějaká střepina vytrhla připádu, nebo když opouštěli, asi podle svědků, kteří pracovali nedaleko na poli, kde vytrhávali len na poli pana Stary, tak viděli, že ty letci vyskakovali z toho letadla, i když už měl tehdy kritickou vlíčku a vlastně jeho celý druh polizovali plameny s velikou intenzitou, tak vyskakovali hořelým padáky. No a
vlastně na padáku se na zem v tom místě nedostal jako živý nikdo. Tito letci tam sedm leželi poměrně blízko sebe, těžce popálení. Někteří lidé, pokud ještě měli části obličeje, tak někteří ty byli zčernělé, takže někteří lidé se domnívali, že i to šlo o některé černochy, což nebylo pravda, jak pozdě jsme zjistili, během, pokud jsme se této historii věnovali. Tak těch tam leželo sedm na tom místě. Byl jsem sám osobně, z toho jsem byl, neměl, někteří chlapci, kteří tam byli se mnou, si sbírali nevybuchlou munici, hlavně však střely do kulometů tohoto bombardéru, které byly rozmetané i z části pásu. No, jelikož jsem dělal ve zbrojovce a byl jsem denně ve styku s municí, tak o munici jsme neměli žádný zájem, konkrétně já jsem neměl žádný zájem. No, přišel jsem domů a celkem viděl jsem, to byly drastické pohledy, když jsem viděl třeba u jednoho letce ohořelé žebra, tak jako kdyby, když ryba je připravená ryba, tak nějak je to takové témata, nebo vyřelé střeva, vytřeštěné oči a tak dále. Nemohl jsem 14 dnů tak nějak pořád přejít, jen jsem měl tady to představy a i ve snu mě to kolikrát tak nějak postrašilo. Na druhý den ráno tyto leci tam leželi do druhého dne, čili do 30. srpna. Mezitím do rána částečně pršelo. Na druhý den ráno Němci je naházali, nebo odnesli, nebo naložili na nákladní auto a odvezli do Slavičína. Když je vezli přes Bojkovice, na té korbě, jak to nazýváme, nákladní auta, seděl i jeden živý americký letec. Ovšem tehdy jsme nikdo nevěděli, kdo to je, až později, pomalu letě jsme se dozvěděli, že to byl letec radiotelegrafista Kirsch z druhého bombardéru, který byl zestřelený nad Rodicemi Přečkovicemi. Zastavili se tady u hotelu Hvězda v Bojkovicích, kde tehdy sídlilo německé Einsatzkommando, kdy už vlastně v našem kraji hrozili partizáni. Bylo to takzvaná jednotka zvláštního určení nebo nasazení. Tam se zastavili, tady ten německý doprovod, který tyto leci byli přikrytí celtou plachtou. Vyšli někteří němečtí důstojníci, nebo vlastně to Einsatzko bylo složené, dokonce tam působil jeden Francouz. Tak vyšli ven z této budovy, z této hotelu Hvězda, nazvili tu plachtu, tu celku, po kterou se nacházeli tyto mrtví nešťastní letci, pohledli na ně, no a vítězoslavně odešli. Letci byli dovezeni, jak už historie dokládá, do Slavičína, kde jich z našeho kraje, protože ten den, toho 29. srpna, byl zestřelný bombardér a to vlastně bylo v okruhu všechno tak 15 km od Bojkovic. Jeden čtyřmotorový bombardér byl zestřelený nad Novou Bošácí, přímo taškou moravských hranic, před Polma, v lese Postal, kde dopadly jeho trosky, nad lesem Postal, kde dopadly jeho trosky. A tam zahynuli čtyři letci, kteří byli pohřbeni v Nové Bošáci. Ovšem další letec mrtvý doletěl na padáku na moravskou stranu do Bošáce. No a ten byl pohřbený společně s dalšími 27 ve Slavičíně. No a další popálený těžce letec zopadl také na moravskou stranu z té bošácké strany, který se jmenoval Harold Helvestn, byl to druhý pilot z bombardéru, který byl sestřelený tady právě na tu předpolomu před Bošáčkama.
No a ten zemřel potom na těžké popálení v brněnské nemocnici 3. září 1944. Byl pohřbený v Brně na ústředním hřbitově. Na Vyškovci nedaleko zas spadl další bombardér, ten samý den, který byl zastřelený. Zde zahynulo 9 amerických letců, jeden se zachránil, a to navigátor poručík McVeigh. U Krnova, jak jsem vzpomněl, zahynulo 9 amerických letců, no a v Rodicích Přečkovicích zahynuli 2, kteří však byli pohřbeni oba dva v Rodicích. Byl to seržant Josef Marinello, no a navigátor poručík Merrick Russell. Ve Slavičíně, kde byl Wehrmacht a podle německých zákonů, tehdejších vojenských zákonů, tak patřili zajaci, ať živí nebo mrtví letci, nebo vůbec mrtví vojáci, nepřítele, patřili Wehrmachtu. No jenomže někdy živé vyslýchalo, jako máme doloženo gestapo, a to někdy častokrát i nelidským způsobem. Takže ve Slavičíně bylo pohřbených 28. Znovu by se vrátil k případu toho krovského bombardéru. Ten krovský bombardér jako jediný ten den americká 20. bombardovací skupina měla 7 strojů, 7 ztratila, 7 jako těchto 4-motorových bombardérů startovalo jako součást formace nebo celého svazu a mělo za cíl bombardovat rafinérii v Přívoze, ostrova Přívoz. Jenomže měli nevýhodu, že dostali vlastně tak nějak úděl na ně čekal ten, že se odslí na konci, nebo byla jim přidělená úloha, aby letěli na konci celého svazu ten den na průmyslovou aglomeraci Moravské ostravy Bohumína. Startovalo totiž tady, nebo průlet byl 461 bombardérů. A na konci celého tohoto svazu letěla tato 7členná skupina, kterou právě vedl jako tu 7členou skupinu těchto 7 bombardérů, vedl poručík William Tune, který byl zastřelený nad Rodicemi Přečkovicemi. Jediný z těchto bombardérů totiž ten den ztratili potom ještě celkově nad naším územím, řekněme, ať už v tom počítáme i slovenský tehdejší samostatný štát, 10 bombardovacích strojů. V té době jediný stroj, právě ten krovský bombardér, kterým jsem tady předešle popisoval, tak jediný explodoval na zemi. Ostatní všechny stroje explodovaly ve vzduchu ve vysokých výškách, jejich trosky byly rozmetané do většího okruhu. A tento stroj, který zanikl toho Krnova, napovídá, že jeho pilot, který byl velmi zkušený, byl to poručík Weiler, tak ten právě se snažil podle některých odborníků, leteckých odborníků, přistát, nouzově přistát. Jenomže plameny a zásah letadla byl tak, jak si, nebo zasažený stroj, byl tak vážně prouchán, že to přistání se nepodařilo. Jak nám dokazují některé letecké snímky z tehdejšího terénu okolí Krnova, tak nějak bych řekl, ne na horní rovinku, ale mírně klesající na horní svah. A tehdy bylo velké sucho, že to přistání by se pravděpodobně podařilo. Mnoho let, tento kráter zůstal neporušený. Lidé, Němci odvezli hlavní trosky do šrotu.
No a tyto trosky, jak jsem zjistil, byly všechny z těchto havarovaných letadel vozeny do Vyškova za letiště, no a pak předávaný jako cenná surovina do Utí. Tento kráter u toho Krova tam byl od dlouhé roky. Častokrát jsem tam zašel se podívat, ovšem nějaké suvenýry nebo nic z takového jsme nezbírali. Vzpomínám si, že v kráteru byla část utržené boty, možná i s chodidlem nebo s prsty nohy. Potom celá řada částí popálených oděvů, no pochopitelně kovových částí, jednotlivých takových nějakých fragmentů, které se nikdy přesně nedali ani určit. Lidé při práci na poli tam všechno nosili, co bylo nepohodlné, nebo při sběru kamene, nebo ty trosky, hlavně těch trosek, tak to nosili do tohoto kráteru. Až později, po letech, nevím přesně, kdy tam proběhlo scelování pozemku nebo úprava při hospodářské technické úpravě půdy, došlo k bulldozerovi zahrnutí tohoto kráteru. No a tam vlastně jsou zahrnuty také zbytky těchto trosek z tohoto bombardéru, který vlastně letěl uprostřed sedmičlenné formaci na čtvrté pozici. Je zajímavé to, že po letech, když jsme hledali to místo, ještě se nám podařilo, když jsme chtěli tam postavit původní, teda na původním místě, aspoň nějaký dřevěný kříž nebo nějakou upomínku na tuto tragédii, tak se nám podařilo najít přesně to místo, protože půda na tomto kráteru byla sesedlá a ten kříž, který tam dodnes dřevěný stojí, stojí přesně na středu tohoto kráteru, kde zanikl tento bombardér. Tehdy, odpoledne 29. srpna, kdy jsem navštívil toto místo této velké tragédie, která se odehrála nad Krhovem, a když jsem viděl důsledky, co dokáže krutá válka, tehdy jsem si tak nějak umínil, že se budu chtět nějak dozvědět, že rád bych věděl něco více o těchto letcích, kdo to byl, odkud přiletěli, jak vypadali, jaké bylo jejich poslání a tak dále. Jenomže podotýká znovu, měl jsem tehdy 20 let, necelých 20 let. Doba šla, přišel konec války, léta plynuly, 1946 jsem narukoval na vojenskou prezenční službu, kde jsem pobyl dvě léta. Mezitím jsem se dostal kdysi jako voják, jako člen strážního oddílu na letiště do Vyškova, kde jsem viděl ještě zbývající kopu z těchto různých leteckých tragédií nebo havárií. No a potom tak nějak jsem se začal věnovat archeologii, ovšem klasické archeologii pravěku. No až v 50. letech jsem si tak nějak, když jsem viděl ještě tam pořád ten nezahrnutý kráter, jsem si nějak oživil vzpomínky a jsem se vrátil tak nějak zpátky do, nebo k této události. První, koho jsem navštívil, tak jsem navštívil pana Františka Jančaříka, svého kamaráda z Krnova, tehdejšího obecního kronikáře, který mě ukázal zápis, který jsem si obsal, zápis z obecní kroniky v Krnově, která tato událost zachytila. A k velkému překvapení jsem zjistil, že jsou tam některé adresy letců, kteří tehdy padli. Nevím, kdo je zjistil, vlastně na základě evidenční štítku, ale podotýkám, že je všichni ozvláště spalení u sebe neměli, takže to nebylo možné, ale přesto v krovské kronice bylo zachycené už v 50. letech adresy některých těchto letců.
jsem na základě tohoto jsem napsal do Spojených států, tak to byl anglický dopis, který mě poslala maminka tohoto pilota a píše v něm. V českém překladu tento dopis zní následovně. Drahý pane, děkujeme za váš dopis. Informace, kterou chcete, je poručík James Weiler dosáhl akademické hodnosti z vysoké školy v Santa Meky, pak odešel do Kalifornie, kde pracoval pro továrnu Lockheed Aircraft. Poté vstoupil do zručných sil armády. Narodil se 30.12.1921. Zabit ve válce 29. srpna 1944. Obdržel jsem dopis krátce po jeho smrti od paní Julie Sikorové ze Slavičína, Československo. V Poznánce se jim poznačil, že je to Skrhova, paní Sikorová. Poslali jsme jí fotografie Jamese. Všechny, které mi zůstaly, tedy i rovněž, které vy chcete. Nemůžete-li použít fotografii, která je pro mě velmi cenná, vraťte mi ji. Naposledy jsme slyšeli, že kde James byl pohřben, je Krhov blízko Slavičína. Ovšem do poznámky si poznačil v Krhově, nebo jsem ji napsal, v Krhově padl, dočasně pohřben ve Slavičíně. Věřím, že tělo bylo později vyzvednuto k pohřbení do Francie. U jména Johna Mertena uvádíte nesprávně, že byl z Waltonu, New York, správně Walton, čili jednalo se o dvojité V. Poručíka Jamese otec zemřel před 8 lety 9. března 1961. Já věřím, že James Weiler byl pilotem letadla bombardéru, který byl ten den zestřelen. Zdraví vás, Nora C. Weiler. To byla maminka toho pilota. Další dopis, který jsem adresoval a který vlastně tak nějak mě mnohé osvětlil z tohoto případu, jsem adresoval mamince, která ztratila svého syna u Krhova. Tady je dopis, který má mnoha stran. No a český překaz zní: můj drahý pane Juračka, váš dopis jsem dostala včera. Chci to zkusit a odpovím nejlépe, jak mohu. Technický seržant John James Martin se narodil ve Waltonu, stát New York, 12. listopadu 1920. Americké ministerstvo sdělilo, že byl zabit v blízkosti Krhova, Československo, 29. srpna 1904. John byl příslušníkem pravidelné armády amerických leteckých sil. Byl seržant, radista a střelec. Strojní kulomečí. Sloužil v pacifické oblasti Tichomoří 1940 až 1943. Byl posádkou v Havaji od doby japonského útoku na Pearl Harbor v roce 1941. Sloužil na ostrově Guadalcanal, obdržel DFC, to je kříž za vynikající létání, asi statečnost. Vzdušnou medaili z několika stupní dubových listů, také dvě purpurová srdce, všechna vysoká vyznamenání, možná to nejvyšší v americkém státě. Mnoho změn přišlo v těchto posledních 25 letech. Adresy každého muže padlých letců jsou pravděpodobně změněny. Mnoho jich zůstalo stejných. Psala jsem některým rodičům, myslím, že je to překrásná myšlenka od vás, a vašich lidí usídí naše padlé vojáky. Doufám, že časem mi budete moci poslat fotografii památníku a jeho detailů. Já mám 79 let. Jsem matka Johna, byl naše jediné dítě. Netřeba mluvit, velmi mnoho jsme ztratili. Já koresponduji s paní v Krhově. Jejíž syn přišel do této země před mnoha lety. Jedná se o matku Jaroslava Stáry, byla to paní Stárová, s kterou ona korespondovala a potom ji dokonce jeho syna tam přijela. Vyprávěl mi věci týkající se bitvy a porážky z tohoto území. Posílám vám fotografii Johna, nepříliš dobrou, všechny jsem rozdala.
Vaše úctivě Helen Martin, Martin. S tuto maminku, která ztratila jediného syna, který bojoval proti Japoncům na ostrově Guadalcanal. Tak jsem si mnoho dlouho dopisoval. Mám od ní celkem schovaný více dopisů, mnoho pohlednic. Dokonce mě napsala takový, nebo poslala jednu pohlednici toho jejich města, nebo ona tam píše ve svém dopise, že my jsme malá americká vesnice, máme 6000 obyvatel, ovšem podle fotografie je to překrásný kraj, takový horský, s takýma jezerama ve státě New York. No a že jsme malá americká vesnice a mimo jiného píše, že konají se u vás denně trhy jako u nás, no u nás se trhy nekonají. Onem já jsem, když ona mě píše, že je malá americká, vaří si z přírody, u nás máme javory a tak dále. Že já sám osobně tak nějak jsem se zastyděl nad tím a jsem tak nějak nechtěl napsat, že jsme v městu a máme 3000 obyvatel, něco přes 3000, tehdy přes 3000, no a s tou ochranou přírody. Další dopis, který jsem napsal, nebo na který jsem dostal odpověď, já jsem napsal na všechny adresy, ale na který jsem dostal odpověď je tento, ze státu Indiana. Drahý pane, je již dlouhá doba, kdy jsem doufal, znala všechny podrobnosti o smrti mého bratra. Jsem skutečně vděčná, že jste si našel čas napsat jeho rodině. Byl jedním z rodiny ze 13 dětí, 10. dítě a 3. syn. Měl dobré známky ve škole a pomáhal mému otci na farmě. Narodil se 3. dubna 1923 J.M. Wagnerovi a Pearl Wagnerové v Allenu. Ernest V. Wagner se přidal k armádě 6. srpna 1943 a byl přijat jako dělostřelec. Křídla letectví přijal 24. června 1944 v Las Vegas v Nebrasce. Podnikl první nálet nad Vídeň Rakousko 8. července 1944. Obdržel evropsko-africkou stůl středního východu, medaili za záslužné uznání ve vzdušném letectvu. Byl členem létající pevnosti B-17 v 15. vzdušné moci, které velel major Henry Evening. Dosáhl akademické hodnosti na vysoké škole v Mekki v roce 1941. Dělal v garáži pro Gas Company v Michigan před jeho zápisem do služby. Pokud byste mi mohl říct některé z detailů týkající si jeho úmrtí, byla bych vám velmi povděčná. Podle Washingtonského ministerstva války je pohřben na americkém vojenském hřbitově St. Avold 23 míle východně od Metz, Francie. Jeho hrob je díl YM, M ulička, 1 hrob číslo 17. Rodiče seržanta Wagnera oba zemřeli před jeho odvodem. Já jsem jeho sestra, tak každá informace, kterou nám můžete dát o jeho posádce a statku, to je letadlo, poznámka, ve kterém oni zemřeli, bude s vděčností oceněna. Děkuji srdečně za váš dopis. Věřím, že jsem vám poskytla informace, které jste chtěl. Děkuji za vaši leskavost. Srdečně vaša Ida Wagner, Dubois. Tak toto je snímek fotografie pilota krylského bombardéra poručíka Wehlera, které mi poslala v dopise jeho maminka Nora Wehler. Na jeho druhé straně je anglické věnování. Tento snímek zase ukazuje poručíka Wehlera, ovšem bohužel již na mrtvé, bych řekl, na mrtvé vzpomínce, která vyšla po druhé světové válce ve Spojených státech v jeho rodišti, kde je vlastně modlitba za něj nebo za jeho duši, jako gustění jeho vzpomínky. Na těchto dvou snímcích nahoře
je zase technický seržant Martin, který je zde zachycen v době, kdy ještě létal jako příslušník posádky B-17G, kdy sloužil na ostrově Guadalcanal, kde bojoval proti Japoncům. Dole pod ním na maličké fotografii jsou jeho rodiče. Jak jsem se zmínil předešle, měli jediného syna, který prožil tažení proti Japoncům a smrt si jej našla nad nebo u Krhova. Tento snímek nám zase zachycuje technického seržanta Martina, kdy už sloužil u 15. americké letecké armády v jižní Itálii, přímo jeho skvadrona byla dislokovaná v Amendole blízkosti města Foggia. Zde je vidíme se stohama a s vysokými americkými vyznamenání, které dostal převážně v bojích proti Japoncům. Na dalším snímku vidíme seržanta Ernesta Wagonera, který pocházel ze státu Indiana, no a který zahynul taktéž při havárii bombardéru nebo při střelení bombardéru, který skončil u Krhova. Jeho snímek, jak se zmínil předešlém, poslala jeho sestra Ida Wagoner Du Bois. Na tomto snímku vidíme německého pilota, který přijel po sestřelení nebo po skončení leteckého souboje dne 29. srpna 1944 na motocyklu z letiště v Kunovicích do místa havárie nebo dopadu a zaniku bombardéru u Krhova. Jedná se o německého letce dle zesnulého historika Juraje Rajnince z Trenčína, prý mělo jít o letce jménem Novak, jestli byl unteroficír nebo hodnosti, nevím přesně. Ovšem někteří historici, kteří zmapovali pozdější souboje, z tohoto dne tvrdí, že se jmenoval úplně nějak jinak. No tak to ponecháme dalším historikům. Ovšem snímek nám dokazuje, že stojí i tento německý letec mezi troskami bombardéru u Krhova, což nám dokresuje hlavně pozadí terénu, kde se dá zorientovat, že se skutečně jedná o místo v Krhově. Historie dokazuje navíc i fotograf, který to fotografoval, nebo který tento snímek pořizoval, tvrdil, že tam prohlásil. Dokonce měl jednomu leci položit svoji nohu na jeho mrtvé tělo a měl řez meine Arbeit. Na tomto snímku vidíme zase tři německé vojáky a zase německého pilota, ovšem už je bez ochranné kukly na hlavě, je prostovlasý, je v letecké kombinéze, na které je detaily vidět nebo hodnosti na jeho ramenou, který si zapisuje, dělá poznámky do svého bloku a u jeho nohou leží některé svršky, které se sbíraly, já nevím, jestli jako trofej nebo k jakému účelu, které se sbíraly po padlých amerických letcích přímo mezi troskami tohoto zničeného amerického bombardéru.
Snímek se velice dobře identifikovat, že se jedná o krov, protože v pozadí je les skalka a část lhot. Tento snímek nám zase zachycuje v horní části, že v krově nezapomněli po válce uctít památku padlých amerických letců, a to prostým březovým křížem, který tam postavili i hned po skončení druhé světové války, a věnec nebo kytice, která je u něj položená, nese, no je tam nápis, že se jedná o 29. srpen 1948. To znamená už za vlády minulého režimu. Dolní snímek nám zase zachycuje vesničku Krhov, jak vypadala asi v roku 1944, čili v době havárie tohoto amerického bombardéru. Na tomto záběru vidíme zase, že tam v místech této havárie přímo na, bych řekl, v centru zasypaného kráteru, který explodující bombardér vytrhl, byl postaven Josefem Juračkou a Janem Stolaříkem Zebzové dřevěný, prostý dřevěný kříž, který hlásal, že v těchto místech dne 29. srpna 1904 hrdině padlo 9 amerických letců v leteckém boji. No a následují pak jména a hodnosti těchto 9 zahynulých nebo padlých amerických letců. Na tomto tento dřevěný kříž vysídal novodobý nebo nově postavený památník, který je postavený k poctě nebo k 50. výročí této letecké bitvy k zahynutí 9 amerických letců, který tam stojí dodnes a který je dílem architekta inženýra Vlastimila Slabiňáka z Bojkovic. Ještě jeden záběr novodobějšího, který tak nějak je předchůdcem tohoto moderního, bych řekl, památníku, kde byl anglický nápis pod údají, co se odehrálo, a prach se vrátil do země, odkud vyšel, a duše se vrátila k Bohu, který ji dal. Dnes na tomto místě stojí novodobý památník, jak jsem se zmínil, který je vlastně takovým, kde splácíme dluh těmto americkým letcům, kteří také bojovali za naši svobodu. Kupečka
že začali tam už ty oficiální. Nebyl, ne, ten pomník. Jo, to jsem se ne... Označovaný později historiky za jedno z největších letopních, tato akce podám pod záštitou hejtmana Zlínského a Trenčínského kraje. Dovolte mi, abych mezi námi přivítala vzácné hosty. Jsou to zástupce Zlínského kraje pana Vojtěcha Jurčíka, šarže de Dakler, vyslance USA pana Kenneta Hillse s doprovodem, brigádního generála Jima Noelse z USA, Roye Dickinsona, jednoho z těch, kteří měli to štěstí a přežili, dále brigádního generála Jiřího Jenčíka, senátora pana Jiřího Stodulku a dále jsou přítomní poslanci parlamentu České republiky Ludvík Hovorka, Antonín Seďa a Jan Škopík. Ze Slovenské republiky je přítomen náš vzácný host, starosta družební obce Trenčanská Turná, pan František Ježík. Vítám mezi námi také pana doktora Jiříka Fleischera, je to náš bývalý občan, a pana děkana Františka Krále, dále všechny zástupce armády, starosti měst a obcí, společenských organizací a vás všechny samozřejmě, kteří jste přijali naše pozvání. Nyní žádám Českou jednotku o položení věnců, kytic, památníku padlých hrdinů bombardéru F-17G, jejíž jména jsou dnes všem tichou vzpomínkou. Na pamětní desce, pokud přijdete blíže, můžeme číst James Weiler, Robert Andri, Frank Salty, Lonnie Baumgartner, Ernst Weigelner, John Eder, Ron Bynes, George Delphine a John Marlowe.
750. Thank you.